Takže čau, já jsem Matul, já už tam u mého další videa. Dneska pojedeme z Rozvadova. Pojedeme do Strakonic. Jo. Já jsem jakoby chtěl, že jo, do toho Španělska, tak jsem vám si říkal, no tak nemůžem přes Německo, tak pojedeme na nich do toho Finska. Ale vlastně jsem si říkal, že můžu jet jakoby do Francie přes Rakousko, Švýcarsko, Itálii a přes tamto. Takže jsem si vlastně říkal, že teďka pojedu jakoby k českým Budějovicím a pak českým Budějovicím do Rakouska a jedem. Okay, a teď nás čeká prostě cesta po téhle dálnici až někam pod tu Plzeň. Zahneme na Strakonice. Kam pak zahneme a pojedeme zase tady s tou cestou na Strakonice. Jedem. Konečně se ty mapy nesekají, že můžu jet rychle. Když jsme v Boru, teď v té cestě jsme jízdili asi minule, ne? Zřejmě. A tady si u těch vesnic musím dát bacha, abych náhodou nezjel, takže musím asi spíš čekat, jestli mi to nechce. No, musím takhle opatrně. Když pojedu takhle opatrně, tak dobrý, už jedu zase rychle. No, ale jaký uj, teď jedu kus tím jedním tím, nemůžu tý dát. To jsme v Kurojede. Nebo u ní.
Už se mi zdá, že jsem zahnul, ale nezahnul, tak nevím kde. Tam snad žádná odbočka na Plzeň nebyla, nebo Strakonice. Jo, já asi vím, kde jsem. Já fakt jako nevím, co bych tomu měl říkat, jo, já vím, že to je jakoby tichý, ale já fakt nevím, co bych to tomu měl říkat, takže... Tady rtovina, tak teď jedu rychleji, protože jedu dálky. Když tam jsou ty zatáčky, tak to vlastně, když to mám tak rtovně, tak to jede rtovně, a když je tam zatáčka, tak to jede jenom do té zatáčky, že jo, a jako pak se musím jako otočit, abych by viděla takhle dobře stříbro. Protože tady stříbro, když nemůžem být ve stříbru. Část města Kouta, tam... zase ta Heřmanova huť. Na to teďka nemám chuť. To je zase Tesla, kamo, nevracím se do té Plzně, asi ne. Ne, tady už sahnu, tady na té Plzně se jede tady. Jo, No, ale... Zase není ta taková dálka už do té Plzně. Ale jeď co nejrychlejc, jeď panáčku, jeď, jedem, auto. Můžu co nejrychlejc, s tím autem jsem se jako jede to auto, co dělá to stejný. Tady už teda budem zahýbat, takže musím dát bacha. Takže tak, když jedu
těch let, tak pojedu furt jako rovně a nezahnu, takže. Jdeme dál. Jo. Jo, aha, ono. Aha, tak ono se musel naopak zahýbat do té Plzně. OK. Já se sem ty ani ty zatáčky nevšim, teda ty, no, počkej, tak buď se sem jí přejel, že prostě jak tělu tu dálku, že jsem jí to prostě mihnu, anebo... Ta Plzeň od těch Strakonic, já nevím, jak to je daleko, ne? Asi moc ne, to myslím. Se podívám. No, taková dálka. No ty vole. Kam to je nějaká dálka, hej? Kam to až je? To je strašná dálka. To nemůžu jet. Kámo, tak ne, to pojde... Kámo, to je daleko. No. Uvidíme, kam... Ono, možná na těch... To zdá, ono pak... Ono, to... Tady dvůfí je fakt... To rychlý, takže... No to se asi nebude taková děsná dál. No, bude to nějak dál. A to jsem chtěl je to nejít dřív do Českých Budějovic, jo. Koukám, že i ty, že i ta, že i ty Strakonice byla délka, ty vole. No teďka, ještě zjistím, že jsem tam měl zahnout. Jo, to je nejlepší, kámo, jupi. A tak kde? Kde jsem měl zahnout? Je tady. Jo, a už asi teda, jo, nej, či tě to furt dám. No, jo, a už končí dálnice. Jo, furt to jí, je taková jako hlavní cesta na dobrý úroveň. Kámo, však ten bambousek byl. Jo, aha, tak to je blízko, kámo. Jak to je ta ta veliká zatáčka a byly to asi 2-3 minuty, jo, to by mělo být, ale abych musel jezdit zase pomalej, protože tady už zase můžou být ty obchody nějaký, takže
Já jsem zase někam zahnul. Ježíš. Jak se odsud vyjíždí? A. Výborně. Ne, teďka jdu po rozměnu zpátky, se mi zdá. Ježíš, no, tady teda vážně rychle moc jet nemůžu. No to zase nebude to. Dobrý, nejsme ve vesnici, tady to budu těch pár, ten jeden kilometr možná ani ne, užívat do další vesnice. Ale nebudu, protože se to seká. Takže je to opět hodně kvalitní. Želčany. Ale jeď! Proč se to se začalo sekat? No tak to je prdeli, že jo? To se... Dělej! Ježiš, jeď! No to zase... Pojď, tě jdu... To let, ty vole, ještě... Se ten debil od očí zpátky. Dobrý. Nebo nevím, jestli... Tak jsem spíš nějak neklikal na tu silnici. Netuším. No, ne. Teď se to zase sekáčů, to je bohovně. Ach jo, jeď, nesekej se, já chci kvalitnější internet. Chci kvalitní internet. Aha, no tak to je blízko fakt, to celé, jo. Tam za chvíli, doufám, půjdeme. Kamo, já se nebudu koukat, protože ono se to seká, hele. Jsem neviděl tohle. Ne, hele, já asi jim pojedeme jenom tady. Kamu, já vám chci říct, kam pojedeme, ale nemůžu, protože je to úplně debilní. Hele, pojedeme tady do Kotousova, jo. Já se to sem napíšu, abych to nezapomněl. Kotousov, až to budu vydávat. Chocenická lhota. Okej. Jsme tady, tak jo, doufám, že se vám to video líbilo, pak ti ho hádit like, odběr a udeš video, se čau.